Takže sýry. Kolika? So I need meat, eggs, and fat like coconut or coconut oil. Coconut oil. Or the pork fat or beef fat, and I need the beef liver, and I need the washing powder. Okay. Yeah. So lead me. Lead me. Takže jsme to zaposlali znova a natáčíme tady teda makru, nákupy a jsem tu zase jediný farang. A ještě svalnatý. A ještě v domácí vyrobených botách. Ve stylu. Tak, jsou tady různý věci, ale nás to moc nezajímá. Jsou taky většinou sračky, co nejíme. Polotovary a tak prostě. Ale tohle je co? Nějaký ořechy, mandle, hele, mandle stojí tady, kolik toho je, kilovka stojí 300 bátů, takže to je 200 za kilo za mandle třeba. To je taková věc, která vás mohla v KFPčku zajímat, já to teda tady nebudu kupovat, já to nevím dlouho. Teďka jsem si akorát kupoval na 7-Eleven, hele, jahody, to by vás mohlo zajímat. Hele, kilovka jahod stojí jenom 75 bátů mražených, to není tak špatný. To máš nějakých 50 korun, hele, tady jsou mražený plody. Taky docela v pohodě cena, je. Maliny taky docela jako cena, jsou ty blackberries. Ale zvlášť, že bych si to koupil, kámo, asi možná, ale myslím, že to bude samotný. Ne, nebudu to brát, ale to je docela dobrá cena, možná příště si koupím mražený jahody. Je dobrý to vědět, že to tady je, tak se tady ještě mají krokety. Ne, tohle jsou mražený mandarinky. 130 za kilo, je to taky dobrá cena, to jsou to mandarinky. Toto je liči, celá good prices. Hele, mražený kiwi jenom za kilo, 80 bátů, to je nějakých 50 korun za kilo, už hotových tady těch. Tady hustý, tady jsou maliny, borůvky, avokáda dokonce. To je crazy, hej, dobrý výběr. Tady jsou taky nějaký věci. Blackberries, blueberries, mango, liči, mandarinky. Hele, vzadu je mango, za kolik je mango? Tam může přímo asi nějaké pyré, dokonce hotové. Vidíš to? Zajímavá cena, to je 140 za kilo. A to je co? To jsou maliny? Ne, to je liči. Liči je drahý docela. A mango, tohle bude asi mango, že? Mango, ano. 200 za kilo. Nevím, jestli to je dobrá cena, ale asi jo. V Česku v Lidlu vím, že stálo mango mražený za půl kila 100. Takže tohle máš 200 za bátu. Takže to je nějakých 130 korun za kilo. To je dobrá cena, to je lepší. A je máš, to nejíme, to je špatný, to je toxický, to nežerem. Saláty, to je, no tady jsou slevy, kámo. Já jsem našel slevy, ty vole. Já jdu tady po slevách, kámo, ale co to tady mají? What is this? Co je to? To je kokonat nebo ne? Ne. Fresh, bla bla bla, whatever. Singapore, aha, takže tohle je nějaká velká hruška, nějaká speciální, za 40. Co je tohle? Jsou všechno slavy, kámo. Jo, to bych si všechno vzal. Brambory nežeru, co to je, taky nevím, co je, jsou nějaký houby. Hele, zelený banány, za 30, to je drahý, to na trhu mám krásný, levnější. Ale za mě asi něco mě zaujalo. Možná karotka tady už na připravená za 15, to je docela dobrá cena. A jinak nevím, co tady je. No, nevím. OK. Akorát se mě ztratili asi dcerky, jo. Ale kolik stojí tady melon? Hele, tady mají zlevněný asi manga. Vypadá, jsou zlevněný. Za 22, 800 gramů, dvě manga, kámo, za 15 korun asi. Tyhle jsou tečno po dvou kusech, po třech kusech. Já si nějaký vezmu a řeknu hoce, ať mě to připraví. Takže já si koupím manga a budu doufat, že mě slečna připraví, protože už nemusím vařit. Já když začnu vařit, tak mi to vždycky tam někdo sebere z ruky. Hele, watermelon z Afriky. 25 bátů. A to je asi za kus, ne? Vypadá to, že to za kus. A já kupuju za 30 a ještě mi to připraví, paní, takže to je asi lepší.
Ale různé věci, zelený to nežerem, zelený je špatný vždycky, to nejíme. Takže zeleninu přeskočíme, to vás nezajímá, protože to nezajímá ani mě, to my nejíme. To je toxický saláty. Hele, kokosový ořechy jsem našel. To jistý kokonat. Young Premium, stojí 55, co drahý Young kokonat. Já jsem kupoval kámo za 25, a to jsou ty Young, ok, kolik jsou normální kokonat. Tohle je co? Kantalu, to jsou melouny. To jsou melouny. And I want it. Hej, tohle je za 300. A vypadá to, že 8 kusů. Ale já jsem kámo kupoval dneska jeden za 25, to je divný. Tady jsou nějaký ještě velký, nějaký, a to jsou ty prémiový asi. Jo, to budou ty ceny, ten prémium je nahoře, za 55, tam ten. Takže já jsem kupoval kámo jenom za 25, jo, tady máš mango. 35, 39. Jo, tady máš dokonce kokonat, čum na to, ty vole. A kokonat water přímo připravenou. Pineapple ready to eat, to tam není. A máš tam tu water, a co je tohle? Jsem tady něco přeskočil, jo, to jsou karotky, tak to nic. Ok, zajímavý. Zajímavý, ok. Takže to je oddělení ovoce. To nás zajímá, ale tohle taky ve slevě. Tohle je docela dobrý, to je nějaký to rose apple, ale je to docela drahý teda. Když je fakt, že já jsem koupil jedno za 15 na trhu, takže to je asi možná dobrá cena. Ale banány to ne, to koupím líp na trhu. Jenom 58, takže tady to Dragon Fruit tě vyjde na nějakých 30 korun. Jedno tady tohle tě vyjde na 30 bez slevy. A good price. Avocado tady stojí... Co to je? 2 kusy? Nevím, nevyznám se v tom. Asi je to nějaká zvýhodněná cena za víc kusů. Tak, jak jsem říkal, zeleninu nežerem. Ananasy za 45. Ale orientačně si to dělte dvěma, ale přesně to bude 2/3, jo? Za 1000 korun koupíte, ne, za 1000 bátů koupíte 650 korun, jo, takže to jsou to 2/3, co se já odhadem, ale orientačně to dělte dvěma a budete v pohodě. Kiwi. I just find this, is it good price? Mm-hmm. Yeah, so I take it. Should I take more of it? Yeah, it's expiration, like, for today. Mm-hmm. But I think I can take maybe more. For this, so I take more. Should I take more? Yeah. Okay, I take more. Takže Slaša nám řekla, že vezem další, protože to ve slově je to dobrá cena. Takže to, takže takhle do dneška, takže já budu nějaký prči, ať to dozraje. 1, 2, 3, yeah. Za 30 bátů další 3 kusy. S tím, že já to nebudu se s tím muset srát. Což byl jeden z důvodů, proč jsem si to nikdy nekupoval, protože bych se s tím musel jebat. Takže to je lepší. Hele, granátový jabko 73 korun, ale za kilo, kámo, to nejsou za kusy tady. To je možná dobrá cena za kilo. Ale mě se s tím nechce srát, takže uvidíme. Yeah, another. Five. Spices, to nepotřebujem. This is the durian, right? Yeah. Takhle vypadá ten durian. Konečně to vidíme v reálným jackfruit. Yeah, I can smell it. Yeah, that's interesting. What is this? Oh, tohle vypadá skvěle, ale za 60. Už vyporcovaný. Zajímavý. Ale kámo, chci zkusit ten jackfruit, ale to stojí kámo raketu. Dívej se na to, půl kila jackfruitu. 400 bátů, to máš nějakých 150 korun za takovouhle krabičku. To se mě úplně nechce dávat, to bych pravdu řekl. To je mi trošku nepříjemno. Já bych rád jenom zkusil kousíček, takže nevím. To je mi nepříjemný na tolik peněz. To je moc. A je to drahý ten durian. Si budem povídat. So I will check the seafood. I will check the seafood. Je to nějaký mražený seafood, ale to nás úplně nezajímá. Možná kdybychom našli krevety, ty mě tak zajímají, ale tady ty kusky to vůbec mě nezajímá. Tady jsou nějaký spices a tak, blbosti. No. Ryby. Čerstvý ryby. Možná bych chtěl jenom ty krevety tady. Dáme to na části, to tady ta část bude ovoce a seafood a v další části se podíváme přímo na steak a na maso. Tady jsou nějaký ryby, hele losos, to je salmon, že? To jsou mají otevřený ti lojzové.
Já jim tady zavřu, jak jsem hodnej. Hele, salmon a je to 120 asi za... Jaký množství? Asi za kilo. To je nějaký divný, to se mě nezdá. A to je nějaká drý, to je nějaká mrtka. Tady je 500 asi za kilo, si myslím. Takže to bude podobně jak v Česku, nějak 300 korun asi kilo za salmona mraženýho. Odhadem, jo, nějak tak se třeba počítejte. Další salmon. Ale salmonem to kupa nebudem, to je předražený a budu po těch věcech, které jsou tady jako lokálně k dispozici za fakt jako mega good price, jo, takže what is this? Tady máš olihen, tu ano, olihen. Je docela levná, 89 asi za kilo. To je docela asi good price. Is there any shrimps? Shrimps. Frozen shrimps, maybe there? What is this? Oh, tohle mám taky rád. Shrimps, yeah. Octopus, 90. Oh, another octopus, šneci. Mušle. Nevím, co to je. Svátky, to už nechci ani vidět, toho jsem měl kámo v Česku tolik, že už to nechci nikdy vidět v životě. No shrimps? Yeah, you find shrimps? So there is shrimps? Nice. Yeah. Something. Oh, what the fuck is this? You see this? I never saw this in my life, man. It's crazy, man. Nice. Crab. I think so. What not such. Is there any for a good price? It's good price or it's expensive? It's expensive? Mm-hmm. So we want some cheap. We want cheap. Cheap shrimps. What is good price? Is this good price? Because it's bigger. Yeah. How many kilos it is? It's not kilos, it's just the... Whatever. What? 1 kilo. 1 kilo? So 1 kilo? Yeah, 1 kilo. 1 kilo and the price is 300? That's a good price? Yeah. Okay, so it is like 200 Czech crowns, yeah. Okay, and what about this? You found... It's cheaper because yeah. Because it's the macro brand. Yeah. No, macro brand. Yeah, Aro is macro brand. Also in Czech Republic, yeah, it's the same. I don't know. Yeah. I know I'm. Sorry. Yeah. So these shrimps, mm-hmm. They are just smaller. Yeah. Yeah. It's also kilo. No, it's a three. Yeah, it's kilo. Yeah. And it's 270. Yeah. What about this? What is this? Anya. Broken. Small. And they are just broken. Yeah. I don't have problem with broken. They can be broken. Yeah, it's also 1 kilo, so it's better price. Yeah, just 250. And yeah. Jsou ty růžový klasický. Bigger and is better price? It's not better price. Or it is? It's 1 kilo, it's just 1 kilo. There are just bigger shrimp, but it's not bigger package. It's 1 kilo. I can see it right here. So, oh, and another shrimp, there are so many shrimps. Just 210. What is this? Oh, they are in shells. That's why are there so cheap. Okay. Maybe this. 310. Also 1 kilo. I don't know, there's so many choices. Just 150. And it's also shrimps. But I think there's... Já myslím, že to je hrozně v té vodě, vidíš to? Že to je prostě namrdaný v té vodě a to je ten problém. Jo, proto je to tak asi levný, takže to ne. Ale já chci jako tady nakupovat výhodně, ale zase to nechci hratit, jo. Takže mrkneme asi, já nevím, tam hodně ty glazury.
Ale vezmu jedno a jedno balení a vyzkouším to asi. Otestujem, takže vezmu tyhle a ještě k tomu přihodím asi. Budu to mět v týdnu prostě na jídlo, jo? Takže to byly tyhle a ještě jedny jsme někde našli, že? Jo, ještě tady byly jedny tady tyhle. Já nevím, vypadají docela v glazuře, že? Tyhle vypadají méně v glazuře. Takže pokud by to bylo na mě, já bych vzal tyhle trošku dražší. Jo, je toho taky kilo. Ale myslím si, že to bude v podstatě to stejný. Tam píšou těch 800 a těch 200 bude glazura. Tak já vezmu jedny. To už jsme teďka na nějaký 500. Takže tu máme šrimpy. A zčekneme ještě, kolik stojí plazený. Hele, tady nějaký maso, k tomu se dostaneme v dalším videu asi. Jo, teďka mrknu tady, co tady mají. Rybičky pěkně v ledu. Tady mají kapry. No je to kapr, že? Ne, red tilapia. Byla srnacní kaprem, to je jasný. No, nothing in the... Oh, crabs. Oh, that is so much. No, takhle to vypadá, co jsem dělal v Česku, tak to je lepší, ale chobotničky, hejme na chobotnice, vidíš to chobotnice, kde má oko? Another one. No, mají širým, podívej se na to. Ale oni jsou celý, že jo, s tím, že jo, s tím mířem. Oh, nice. Also with the yeah. It's spicy. A tady to máš přímo takhle ve vodě. I don't know. Jane, look at this. Is it good price or not? 210. And I just pick what I want. Mm-hmm. Yeah. Can you pick for me, please? You can film me. Yeah. It will be better. Yeah. It's already filming. Just do. Yeah. So like this. Down. I just take you like this, right? Yeah, thank you. I can do it. And just tell me. Yeah. Welcome to MTV. Yeah, that is just that. So something like this? Yeah. Oh. Okay. Okay. Just for the try. Jenom na zkoušku. Jo, takže. And it's done. No. No, I must take it somewhere. Yeah, to him. And yeah. And there is some sale also. Oh, this is the water, yeah. Good idea. Saša mi ušetřila 5 korun. Nice. Oh, slevy, že by. Sales? Jane. Yeah, I think so, kámo. Jsou tady slavičky, kámo, a všude jsou slavičky. Ale nechci se z toho úplně jako... Nechceš mít průjem, že jo, za 3 kila. Ale zvážil bych to. No, krevet mám asi dost. Nebudu to přehánět. Jsou tady ještě dalšího zajímavého pro vás. Tady máte šneky třeba. 140 W. Různý tady ty lastury, nebo co to je. Hej, tohle je hustý, ale kámo, co to je? Co je to? Nechci na to sahat, ale vypadá to jak Reynok, ty vole. 250, jeden Reino, teď tyhle jsou obrovský, kámo. To je obrovská kreveta, za 400. Jaké jsou modré, krásné, děje se na to, ty jsou nádherné. To jsou fakt krásné, na 4 kg, vápu. Very nice. No. Another one, tady jsou ještě větší, 365. Tak čím větší šrimpa, tím je dražší. Tady máš krásný hodnorský lososa. Děje se na to. Taký krásný masičko. A za půl kila chcou 350 bátů, to je tak hrozný. To je 700 za kilo, to máš nějakých 500 korun kilo, ale dívej se, jak je to krásný. A je to tuna, jo, já jsem se spletl, je to tuňák. Ale to máš tak na suši prostě, to je docela prasená. Tady máš kámo salmona, ten už je teda trošku dražší, 900. Je
900 za kilo. To už má 630 korun kilo. A vlastně dívej se, jak je to krásný maso, jo. Celá jako fakt pěkný masinko. Poděžky. 300. To je zase 900 za kilo. Jo, že to má 600 korun kilo. Jo, ale fakt hezký, hezký, prostě kvalita. No, žádnej prostě, žádnej mrtko, škápeš. Ale seafood, další seafood, blbosti, nevím, co tohle je, nějaká blbost. Ale přemýšlím o tady těch v té slavě, kámo, dáš to do mražáku a seš v pohodě, ne? Ta 3 kila, nevím, nechci zase utratit, musím, nechci utratit, kámo, tady 5000 jako bátů za šrimpy, jo, zase vznikne jako nepotentu. Primárně jsem chtěl jít na hovězí, takže jako, takže tohle byla první část videa, pokud se vám líbila, tak dejte like, koment a mrkneme se hnedka v další části na další maso. Tak jo, mějte s ním krásně, www.freddykrigl.cz, jídelníčky a sledujte mě Instagram, TikTok, všude možně.